Bože Otče, ti děkuji, že neustále můžeme dávat do těch skladů, do těch sípek, pane, naše dary a naše desátky, pane. A já žehnám těmto darům a desátkům. A co použijte pro tvoji slavu, pane, ať je na každou evangelizaci, pane. Na každý plat, pane, který tady má být, pane. Haleluja. Ať to roznošíš pro tebe, pane. Ať je tvé svaté jméno oslaveno na těchto financích, pane. Amen. Amen. Haleluja. Haleluja. My zpíváme chválu tvou, my zpíváme chválu tvou, dnes je hned radostí. Dneska je svátek, abyste došli do církve, to je úžasné. Víte, jaký je svátek?